To by bolí, kámo. Ne. Ne, kámo, ale mě fakt nefunguje na místo. A počkej, to není sranda, že to fakt nefunguje, kámo. Co? No ne, že mi nefunguje. Tak jako to se natříká, že? Jo, takhle ono to funguje, jo. Takhle. A heslo tamto? Nás? Čau, lidi. No, tady mají chcete, a vedle mě tady se neček rád. Mare dik. Jsme právě ve škole, to chill. Jasně. No, nefunguje nád. Ty vole, došlo k chybě, zkuste to prosím znovu později. Čumte na to, lidi. Chyba. Že tam vidět? Takhle to tam máte. No. Tež táhnu. OK, a mě to fakt nefunguje. Tak já jdu rád Minecraft. Minecraft. Nevím, jako nefunguje. Minecraft. Okay. Minecraft. Minecraft. Víte, co tam Minecraft lidi? Ve speciální most. Jo, vidíte, jak jsem ostříhaný. Hm? To je speciál za 250 uberů. Jsi zase ostříhaný? Ty beru si slepej, kámo. Jako ještě, víš jak se... Mám hezký oči, co? Ne. Počkej, ty jsi zase ostříhaný? No, ty druhý jsem byl. Vidíte, jak jsem krásně můžu. Počkejte, tak já to dám trošičku jinak, já to dám. Třeba teď vidíte kousek mý ruky. Takhle to opravdu. Takhle. No, takhle to by bylo. No, tak to je jedno. Máme na superady. Čumka. Na superady, pojď vedle mě, ale pobež. Jo. Chill. Chill. Já tam nejsem v skorbě, ale tak jo, jako libovka. Jo, je to tam trošku. A mi fakt nefunguje hned, kámo. Nechceš to trochu naklopit, víš co? Libovka. Dobrej, ne? Já si za mě píču. Pro, jako čím to na to víš co? Prostě teď budu dělat nějakému na školní net prostě. To jsou hezký kompy, co? No, no. No, to teď budu zaujít na tvoje pér. Moje jsou kromě. Co vystříhá? Pro. Ne, no, já to nebudu stříhat tam, to na všechno prostě. A dependo. Zkusit znovu. Zkusit, ale už se to načítá už. Ale ne, počkej, co dělá. Taky vidět, víš. Jasný, ale tak to hlavně nemáš kytadlo, víš co? Oh my god, tečka, ne, libovka. Super hry. Už to funguje. Super hry. April Rush. To je úplně mega rychlej net. Jo, ale je docela rychlej už, ty. No, už jo. I když jsou všichni na netu. To jo. Nebudu resupkat na všechny, protože jsme v druhý řadě, takže je to v čelu. Ale, no, jak jde. Ty piču. Tahám si za kůži, jsi slepej, kundo. To asi natočíme nějaký net. To si taky vypnu. Ne, počkej, nech to tam. Tak, chill. Počkej, ty kata, natočím ten monitor. No, jsi. Tak, chill. Jo, já jsem chill. Škoda, že to není fraps. Hej, fraps. Hej, fraps. Já jen stávám si na flešku, pán. Fraps. Ale on, aby se spustil tak, jak tomu třeba oprávnění. Na flešce? I kdyby na flešce, ne? No tam mám oprávnění, že by to mohl flešce. Ještě, že tam máš ten obrát. Počkej, jaká to máš. Zase. To bylo na hovno. Počkej, já to mám na klávesnici, kámo. No, to je super, ale tady jsem vidět kundo. Takhle. Jo, já jsem tady viděl dvoje, ale ty ne. Jo, já tam jsem taky. Kdyby mi kousek hlavně to vám doufám nevadí, tak to jsou jenom skloněný masy. Vidí to můj krásnou bratku, to je strachu dělky. Už já teď. 15% načteno. 5 minut už tam tančí. To bylo. Ty dělala.
Lajčínek. Ne! Právě zpravuju naše oficiální webové stránky. Máme oficiální webové stránky. Já vím, že já jsem viděl. Ne, já. Tenhle ten váš přesně vytvořil ty stránky a tenhle tam udělal design a tenhle... Cože? Tenhle zařizuje net. Co to meleš? Tenhle vlas zařizuje net. Počkej, mám je zdrhnout. Tenhle vlas zařizuje net. No, on je USB. Cože? Tvoje vlasy mají USB, jo? No, jasně. Ale už čtyřky jako už. Jo, ale pojď vejška. Spíš tam jako vydáš, jo? Ale ne, tak takhle víš. No, takhle. Tak takhle, určitě točím, že jo? Ne, jasně, že jo. Jsem 28% kunda. Tak já jdu dolů. Kámo, proč mám pocit, že když pojedu dolů, to si pojedu ten mogul dolů. Hej, to jo. Ne, to ne, to ne, to ne. Čumta. Nice. Druhá strana, takže druhou stranu. Jo, to tady to. Svítí krásně. Kunda zaoblená. Reklama. Tady jo, April Rush. Tady. Dráma na... Jo. Tady kolem procent. Ty vole, dej, to kolečka. Jej to daj, bo. Ty jsi to... Na co? Už bylo 28%. Už. Teď vlastně Minecraft nechce. Protože my se už má čo čo. Znamená pak. Je to taková probiska. Takže se sám učíme. A budeme se na vás těšit v dalších videích. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like. A pokud chcete být informovaný v dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe. A můžete psát taky komenty. Takže adios. Čau.